Hezký den. Den číslo 85 je 1. června, takže nový měsíc a 11 hodin. Opustili jsme hotelový pokoj, kde bychom nejradši zůstali třeba ještě celý den, aspoň já, protože bychom tak měli, nebo já bych se měl čas na to napoustovat videa, fotky, dát věci na cloud a prostě tady ty administrativní činnosti, na který si vždycky myslím, že budu mít dost času, ale vždycky nemám. Takže doufám, že bude někde na trailu, kde budeme spát, signál, protože to je moje nejproduktivnější čas ve stanu před tím, než půjdu spát. Uvidím. Každopádně batohy. Máme zase narvaný prasknutí. Máme tam jídlo na 8, ale spíš víc dní. Já bych řekl tak 9 dní. A chystáme se to projít až do Quincy. How many miles is it to the Quincy? Approximately? 100 something, 120. Really? I don't know. Yes. Tak mělo by to být podle Ramony kolem 100 mil, tak jsem na to zvědavý. Já jsem na to nekoukal, já jsem jenom od ní zjistil, že by to mělo být asi na 8 dní, tak jsem říkal, OK, 8 dní. A teďka jdeme do obchodu, kde si chci koupit náhradní kolík, nebo nový kolík od stanu, protože jsem jeden ztratil. A pokusíme se vyměnit ponožky Darntoughs, v kterých máme díru. Tak uvidíme, jak to proběhne. A včera jsme byli tady kousíček v pizzerii, kde jsme si dali pizzu a číšnice, tak nám říkala, že jestli chceme, dali jsme si s ní do řeči a říkala, že jestli chceme, takže nás hodí na trail, takže ji pak jenom napíšem, ona nás vyzvedne a hodí zpátky na trail, což je pecka. A jo, začátek dne, i když vlastně půlka, vidím to tak, že neujdeme moc mil, spíš se dostaneme na nějaký dobrý místo, kde budeme kempovat a to bude vše. Takže teďka vyměnit ponožky, koupit pár věcí a jdeme na to. Tak tady v tahle Mountain Sports jsme vyměnili ponožky. Mám nový Darntoughs, super. Vyměnil pouze jeden pár, chtěl jsem dva páry, ale nevěděl jsem, že vyměnil jenom jeden, nevadí. Druhý pár zkusím vyměnit někde jinde. Každopádně jsem moc rád, je to hodně zvláštní pocit mít nový ponožky. Co je ale blbý, včera večer, ne, dneska jsem objevil začátek díry na nových botech, kterých mám odchozeno tak 200 mil možná. A nevím, buď jsem nějaká šmajda, co chodí prostě nějak nenormálně, ale spíš si myslím, že to je z toho sněhu, z toho propadání, z těch nesmeků, celodenního nošení nesmeků. Takže nevím, zkusím nějak vymyslet, kde je nejbližší REI shop a zkusím to nějak vyměnit, abych nemusel za 100 mil kupovat nové boty zase za dalších 150 dolarů, to by se mi nechtělo. A tak uvidíme. Každopádně teďka čekáme na tu paní ze včera z pizzerky, která nás hodí zpátky na trail, to je super. A půjdeme dál. Dostali jsme se na trailhead, odvezla nás sem N a moc jí za to děkujeme. Odvezla nás sice na jiné místo, asi o 4,2 míle dál po trailu, ale to vůbec nevadí, jsme moc vděční. Každopádně teďka je 12:30, takže čas v oběda. A tady to je prostě totální homeless styl, kdy máme bramburky, k tomu... What is it? I forgot. Guacamole, olivy, přímo vedle hajzlíků na parkovišti. K tomu máme Modelo, což je, není to, jako, je to značka piva, ale tady to je, to jsem koupil včera v nějaký slabší chvilce. Není to moc dobrý, ale co, máme to, jak to vypijem. Takže to sníme a půjdeme na trail, no.
Nazdar. Nazdar. Yes, yes. Is the second or this? No, it's the same. Dopiju poslední pivko. No, není to pivko, ale nevadí. A tady z našeho homeless pointu u záchodku. Se přesuneme na trail. Jdeme podejít highwayku. Highwayku! A kam dál, když je tady sníh? Sakra. Tak jo, podcházíme druhou silnici a východ z tunelu vypadá asi takhle. No, nějak tu cestu nahoru vymyslíme. Z trailheadu sem, to jsme kousek od dálnice. Nám to trvalo 3/4 hodiny. A možná dobrou půl hodinu nám trvalo jenom podejít tu dálnici. To je docela fany. Ale teďka už míříme k trailu. Ten je kousek vlevo, ale jde potom směrem, kterým míříme my. Takže za chvíli jsme na trailu, ale tady zase na tom sněhu je to úplně jedno. Kudy jdete? Prostě jdete. Tak, přicházíme k hadu, který vypadá hodně pěkně a hodně teda utopeně ve sněhu taky. Je tady to dveře nebo okno? No, vypadá to jako okno. Oh, it's locked. It's locked. Tak tady si asi zadky nevohřejem. Což je teda škoda. Peter Hutbot. Opouštíme tady to místo, který se zdá být hezký, ale i když nápisy na dveřích hovoří, že přes léto by to mělo být volně užívání, tak to tak není. Je tady dokonce signál, tady jsme zkoušeli volat na číslo uvedené na dveřích do Sierra klubu a ty nám řekli, že už to není možný využívat veřejně, ale co? Alespoň jsem využil toaletu. Tak to bylo v pohodě. Jdeme dál. Nevadí. Je 6:30 a my jsme asi tak před 3/4 hodinou zakempili tady na tom superovém místě.
vlastně tady v tom místě je někde potok pod sněhem, stále se dá z něho vzít voda, takže super místo. Nakonec jsme dali 7,5 mílí a na to, že jsme vyráželi až, já nevím kolik bylo, 12:30, tak si myslím, že dobrý. A i s těma mílema, co jsme vlastně jakoby nedobrovolně, řekněme, přeskočili, což bylo asi 4,2 nebo 4,5 míle, nevím. Tak dohromady jsme se posunuli od místa, kde jsme odjížděli do města, o nějakých 11,5 míle. A tamhle vzadu, kde bude nejdýl slunce, tak tam suším boty, ponožky a jsem trošku smutný z té díry, která se stává větší a větší. Takže pravděpodobně, až dorazím do Quincy, tak, což je asi za 90 mil, tak budu stopovat možná do městečka Reno, tímto zdravím Rena. A tam je REI, kde to zkusím nějak vyreklamovat, kus za kus uvidíme, protože je tam ještě odlepená nějaká část. Ale to chození celodenní v tom sněhu a i ty nesmeky, jak svírají celodenně tu botu, tak to na ty lepený švy nedělá moc dobře a taky jak se to tře, ty nesmeky o tu vnější část té boty, tak to je taky záhul na tyhle lehký. Možná jsem měla zvolit nějaký jiný boty, ale nevadí. Doufám, že to nějak klapne, že to nebudu muset platit. To by bylo úplně pecka. Nicméně teďka máme postaveno, všechno připraveno. Ramona si zašívá kalhoty. A já si jdu uvařit nějaký jídlo, protože jsem hladový a hlavně potřebuji sníst něco těžkého z toho těžkého batohu. A mám nastartovanou aplikaci, tak půjdu se stříhat nějaký video, připravit nějaký popisky a půjdem spát, no. Ještě nejsme domluvený jak zítra, ale předpokládám, že budeme vstávat zase nějak kolem úsvitu. Takže jo, to byl dnešní den a mějte se fanfárově.